Adame, vstup do dnešního premiérového šanceligového utkání proti Kolínu nebyl úplně nejlepší. Co se tam stalo? Tak dostali jsme nějakého blbýho góla, jsme se tam špatně shodli s bekama a myslím si, že tam byla i nahrávka rukou ze strany Kolína, ale tak to už je jedno. Jsme dostali prostě blbý gól a myslím si, že i to nás nakoplo, že jsme viděli, že ten Kolín nepřijel sem jen to tak odehrát, až přijel jsem vyhrát a my jsme museli začít makat a nakonec jsme to nakonec zvládli. No. Jak těžký pro vás vůbec bylo se na to přeorientovat, protože v přípravě jste hráli hlavně proti extraligovým týmům, ta kvalita je někde úplně jinde, teď jste zase nehráli skoro 3 týdny vůbec, tak jak těžký bylo se připravit vlastně na ten začátek soutěže? Tak měli jsme to těžký, trénovali jsme tady ve 12 lidech, takže snažili jsme se udělat co nejlépe se na to připravit na tu sezónu a myslím si, že se nám to povedlo na to připravit a dneska to bylo vidět, tak jak jsme poslední soupeře měli slávy, takže jsme viděli jako tak nějak do čeho jdeme a jsme rádi za 3 body. Pro tebe osobně, jak tebe potěšila zpráva, že bude nakladně hrát Tomáš Plekanec, se kterým si dneska hrál ve formaci? Tak je to určitě pro nás super, pro celý tým je to přínos, že tady máme takového hráče. Mám spousta zkušeností, takže hned, když přišel, tak nám říkal, jak bychom měli hrát oslabení, různý situace a furt se o tom bavíme. A myslím si, že ten hokej pak ty lidi baví i víc, když je v tom ta komunikace. A hráli jste spolu i tu první přesilovku, ve který si dal svůj první gol. Mohl bys tu přesilovkovou situaci popsat? Tak tam to dobře vyplavalo, tam Pleky to super sehrál s Nikem hlavou a ten mi to dal doprostřed mezi kruhy a já jsem do toho nějak plácnul, myslím si, že i Stečí se to tam dostalo za golmana, takže super, že nám to vyšlo, no, ta přesilovka. Ty tvoje, vlastně ten tvůj gol, který si dal potom a ta akce, ve který dával gol Pleky, byly hodně podobný. Co rozhodlo, že poprvé si šel do backendu a podruhé to nechával Pleky mu? Tak poprvé jsem měl větší rychlost a věděl jsem, že jsem rozjetý a že se tam dokážu natlačit a podruhé jsem ten puk dostal do stoje, že jsem musel jsem rychle se zbavit beka, viděl jsem, že mám hodně za sebou, už jsem neměl čas na zakončení a viděl jsem, že za mnou je Pleky, tak jsem to backendem dal pod sebe a naštěstí tam padlo. Jak teď vnímáte tu situaci okolo Přerova, ten má odložený zápas, je v karanténě, nikdo úplně neví, jak to bude vypadat, co to třeba mění pro vás, pokud byste hráli třeba s někým jiným nějaký přeložený zápas? Já se přiznám, já to vůbec nějak nesleduju, ani nevím, že Přerov odkládal zápas, ale myslím si, že se budeme připravovat dál, bude normálně, zajdráme volno, tak oddychneme a od pondělí pojedeme zase stejně, jako jsme jeli doteď a připravíme se na každý zápas, kdyby to měl být Přerov nebo jiný tým.